Pane Bože, on rodí králi. Tak to teda nevím, kod. My ho asi dneska nemáme. Nevadí. Já se na to zaměřím. Když tak, jsem měla samé kočky. Připravená, že? Pojďte k nám, Holiková. Abyste věděla, tak já jsem dala upala, kdyby se máme zrozehnala vrátí. No, on mi od vás vykládal, takže nebude. Já mám u něho vždycky samé jední. No, teď, když uděláte jako takový ten váš výzkušek. Ale to nic není, na tom pojďte k tomu. Zase já. Volejte třeba Popelkovou, ta tam vůbec nechodí. Nestarejte se o druhé a žuču. Jsem zvědavý, co se z nás vyjde. Jenomže já se zapadám paní učitelko nemohla učit. No a to by mě teda zajímalo, proč. Protože jsme malovali. Malovali. My jsme jako malovali minulý týden, ale jsme malovali. Jako malujete minulý týden a tento týden ty nemůžeš být zkoušená. Ne. Chcete to tak vždycky? No, to bych rád slyšel vám myšlí. Výbal. Ví co se? Ví. Takže jste vlastali. Rito. Proč teda nemůžete být zkoušená? Birthday. A tak je mi jasné, že angličtina nebude co vás vyživit teda. Ale, Paduško, já vlastně se vůbec tu angličtinu učit nemusím. No to mi teda vysvětlete proč. Protože já jsem jinak strašně školná. Já vím spoustu jiných věcí. A vidíte se, já jsem si říkala, já půjdu do Las Vegas. Mi už psal Pavla. A tam přijedu za něma spát. Jako na postele. Holiková, opatrně. Je tam celá čtvrtá. A co byste tam nemusela vidět? A mimo to. Co byste tam tak asi dělala? Třeba, já mám básnické střevo. To by mě teda fakt zajímalo. Chcete to vidět? No to bych rád. Dobře, tak já vám to Já bych představím. to teda radši slyšel, jestli můžu poprosit vidět, Dobře. co nemusím. Ale mám nějaký slabý hlas, takže bych potřebovala nějaký amplion. Amplion. No já si myslím, že tady třída vám to zařídí. Samozřejmě. Letí letadlo, koho by z vás napadlo, že v Las Vegas má zastavit a pár týpků k maturitě dopravit. 4A, ach ta je dosti, bohatá na události. Vezmeme to hezky zhora, kdo bude asi maturovat znova. Bahula má jedničku, však příliš vínou hlavičku. Do školy si občas dojde, že nenosí sešity, modlí se, ať projde. Verunce se z hrnce paří, to když dobré jídlo vaří. S dobrovolným hasičem pravidelně randí, chce mít velkou rodinu, tak manželství fandí. Aerobik Andrejka hopsala, kolena si záhy hodně rychle zvyklala. Skalpel nůžky operace není žádným hororem, od té doby chce jít na sál a být slavným doktorem. Čelůstkové té se daří tam, kde dobrá parta paří.
Janáček, bývalý je plaváček. Když ho voda už přestala bavit, tak v KFC Řízečky začal radši snažit. Když ustře hezkou slečínku, mrkne na ní vesele a dá velkou svačínku. Havelková, Hilnerová, to jsou dvě Janičky, i když mají vlasy na blond, nosí domů jedničky. První hraje na klávesy, přitom zpívá písničky, druhá fandí Ferrari a chová doma kočičky. Manžela mi Markéta občas v pátek zraní, hokej bere strašně vážně, nadává a hraní. Často snímám noční můry, snad něco u matury spadne přímo z hůry. Teď hádejte trošičku, kterou máte metalovou Janičku. Však kérku tu má mega přece, na festiák se vždycky třese. Uku ten posiluje, už má tvrdé tělo. Žádný fotbal, řeší školu, teď už by to chtělo. Veronika Jišková z hokejsky randí, ve Zlínském kotli každý zápas fandí. S Kudelovou Beátkou hodí každý řeč, při účtové osnově dostává však křeč. Mag je členem skautského oddílu. Když se jedná o pivečko, čepuje si nadmíru. Maja Peťa zas parkoviště obsazuje. To když s novým fárem u školy si zaparkuje. A když už pěšky razí, není asi vidět, tak ho kámoš srazí. Noviny a kávička, to Filipův svět. Při zkoušení utrápeně řekne jen pár vět. Praha, Brno, Zlín pořád musí rejdit, na terasu do Husy za ženskýma šmejdi. Všech plesů sezóna zase brzo začne, Holíková po šatech od mlčochu chňapne. A když vrtulník se nastartuje, to nás Radka z hůry pozoruje. Denis zas v němčině v pohodě válí, že má nový PlayStation, každému se chválí. Ze zombíky při hrách paří, pořád je mu zima a třída se vaří. A přírodní blonďáček je náš Šála Lukášek. Za Slavičín fotbal kopká, konečně už mu to sype, pro výplatu hopka. Big kapelám Kristýnka holduje, v neděli pak na bazénu kocovinu luftuje. Vaničková Katka nastartuje motorku, pak naleští Ferrari, co jí stojí na dvorku. Zajda ten na hlavě tácky pořád nosí. Basket, fotbal, házená, protihráče kosí. Tak to je slavná, rozehnalá třída. Je tam sranda, plno lásky, není to jen bída. I když je to s vámi třina, máme vás rádi a je nám s vámi prima. Myslím, že s tímhletím uděláte díru do světa. Takže já to Las Vegas je vaše. Nemůže být nějaká obchodka, to je ukradená. Až zkrachuje a bude setkání absolventů, tak mi dejte vidět. Napište mi do Las Vegas, já přijedu. Já si to budu dovolit, já tam budím díru. Víte co? Já vám budu dělat manažerku. Dobře. Tak pojďme. Nejste přeoperovaná. Vraťte se